tady do hlavy, tak to jsem si nemluvil. Já to nejde. Já to vám nedám ti. Kdo jde říká, no jsem vůbec. To řekni, kdo jde nemůžu. Víte, jak to... Je, no ale... Víte, jak to je, když máš... Jak je Olej to za bránu! Olej to za bránu! Má si je kupovat na náměstí, na trhu ti on taky tam máme, tak Ale chytá co od 6 hodin. 23. minutě otočil žlutou kartu hráč hostí číslo 11 Tomáš Procházka. Bude taky zpátky, my to my to zpátky vole. Hej!
nějakého svědomí, že gól a prohlaší. Jdeme, dáš gól a Tomáši. 66. minuty dochází k vydání domácímu snu. Příště opustil hráč číslo 4 Martin Jelínek a nahradil ho hráč číslo 11 Tomáš. V 68. minutě se domácí úspěch výjímá 1-0. Branku střelil hráč číslo 10 Jan Boček. V 78. minutě dochází ke střídání mužstva hostí. Příště opouští hráč číslo 7 Martin Hodička, nahradí ho hráč číslo 5 Martin Samek. Druhé střídání příště opouští hráč číslo 14 Petr Růžička a nahradí ho hráč číslo 16 Ondřej Janda. Dnešnímu zápasu přihlíží 210 diváků. Nechali jsme o tom víc, nechali jsme víc, nebo to? Díky, dolema, jo? 86. minuta, další střídání v domácí mužstvu. Příště opouští hráč číslo 8, Vítězka, Vítězka, děkujeme. Nahradí ho z 15. Lukáš Arty. Yeah!